5, 4, 3, 2, 1, teď! Tak co, přátelé, jdeme na to, ne? Běžný film má svůj pevný natáčecí plán, podle kterého se musí jet. Ale to pro nás úplně neplatí, protože my tady na hřebenech Krkonoš se musíme řídit podle počasí a to se mění opravdu velmi často. Pojďte, máme skvělou mlhu. Za 5 minut bude pryč. Anč leží na Zlatém nádrží. Musíme rychle. My se snažíme podle předpovědi den dopředu odhadnout, co bude, podle toho nasadit plán a pak, když vyrazíme do terénu, tak se někdy stane, že se to tak rychle mění, že musíme improvizovat. Zatím máme teda obrovskou kliku, že to počasí nám vychází vstříc, že se prostě tady střídají jako ošklivý dny s hezkýma dnama, což nám se hodí, protože ten závod měl různý fáze a různý počasí. Pojď, jdeme dopředu. Dneska musíme využít tohle krásný špatný počasí a natočit pořádnej takzvaný Mordor. Je to přeznamená jako takový vetrolamek. Zjišťujeme, že Mordor může mít ještě silnější verze. Příroda, myslím, že nás tak trošku vyzývá, co vlastně dokážeme a zároveň nám říká, uvědomte si, že jste malí a já jsem silná. Pojďme s kamerou, připravme se. Máme za sebou zásadní scénu, jak Krát zachraňuje Hanče a Vrba ta umrzá. Tak jsme to dokázali, soudruhu. A doufáme, že někdo zachrání nás. Počasí je úplně podle mých představ. Akorát kamerový posádce se to počasí moc nelíbí, protože zamrzá technika. Všichni jsou od ledu, všichni jsou jeden led. Hlavně na tom, že je na tomhle. Jako produkční říkám, že je to přesně to, co chceme. Jako člověk říkám, že jim je jako líto, no. Není to úplně prdeš.